Těšil jsem se na hosty, těšil jsem se na Jana Krause a myslím si, že to je dobrá prezentace jak oboru, tak nakonec v šikovném prostředí, kam jsem dřív a věc chodíval na, jak jsem už vzpomínal, na Goldonyho, slavná představení s Větrovcem, čili jsem zde rád a těším se na to představení. No, určitě nějakou lumpárnu, o tom nepochybuju, ale myslím si, že spolu probereme něco o současnosti, jak chirurgie, tak doufám i minulosti chirurgie, protože o tom trošku něco vím a on si myslím, že ví, že o tom něco vím. To bych si rád rozmyslel, bych se ho zeptal na řadu věcí, protože třeba na to, jak vzpomíná na natáčení vlastně z období Foglarovek, čili na počátky své tvorby, kdy jsme vlastně byli, protože jsme stejně staří, tak když jsme se na to dívali každý z jiné strany kamery. To by mě asi zajímalo, jak na to on dneska vzpomíná. Těším se, dobře se cítím.